Star Glider je hra na Amigu, je to na dvou disketách z roku 87 a ta druhá disketa je saveovací disketa, takže to bude asi nějaká komplikovanější hra. A já to jdu teda spustit. A kdybych objevil myš, tak bych si ještě tady zapnul třeba obraz, to jaký bylo dobrý. Tak a ještě bych ho takhle nějak zmenšil, abych ho potom zase mohl zvětšit. To je úplně až nahoře obraz, no. A dole je taková velká mezera. No, teď jsem to tady nastavoval a nevím, co tam bylo, sakra. Ne. Dobrý. Jakoby nic. Dělá to něco, dělá. Tak něco se děje. Tak vyndejte program disk a vložte saveovací disk. Score bude použito pro... cože? Jo, že se tam bude ukládat high score, asi. Nepoužívejte to jako DOSový disk. Nepotřebuje být formátovaný. Dobře. Takže dám tam další disketu. Zmáčknu klávesu E, abych pokračoval. Co to vypadá jako nějaká textovka? Ochrana. Špatně. A sakra, tak to si nezahraju. Což tam nenapíšu nic? Špatně. Doprči, co budu dělat? To je nějaký divný. Moment. No a teď jsem si rozhodil velikost okna a bude všechno úplně asi špatně. No jo. No nevím teda. Bla bla bla. Napište Starglider. To je tam jako dodaný? No zkusím to, ale asi ne. Starglider. Třikrát jsem to zmrvil. Teď se to bude rebootovat. No sakra, jak je to možný? No, to se to pěkně rebootlo. No, protože tam ta druhá disketa. Tam dám první disketu. Nechám to tady nabíhat. Co to tady psalo? ZX Spectrum. Takže si mám vytvořit kopii a používat jenom tu. No, já se tady podívám. To má normálně fungovat? Tak já jsem tam si něco přehlíd. Jsem z toho blázen. Ještě jednou se na to podíváme. Dám tam druhý disk. Tohle už je divný. Zmáčknu Ečko, abych pokračoval, když se tady nic neděje. Ochrana. Mám napsat slovo. Tahle ochrana byla odstraněna tady tím krekrem. Bla bla. Zmáčkni return. Return. Nic nepsat, jenom zmáčknu return. A to jsem zkoušel, ne? Asi ne. Já jsem tam něco psal furt. Ale myslím, že jednou. No tak asi ne. No. Dobře. Tak je to něco vesmírného. Tady si můžu nadefinovat klávesy, což asi udělám. D. Jednoruční mod. Nebo co to je to? To nebude D. D je definovat nový ovládání. Bude asi O. F. Vyber nějaký zaměřovač pevnej. Ačko, zaměřovač se automaticky centruje. A S jsou zvuky vypnout a mluvení vypnout. Zvuky zapnutý. Mluvení zapnutý. Oboje zapnutý. To chci. A ještě si dám to ovládání. Takže já chci jít do
Doprava. CRT, jo. To je šipka doprava, je CRT. Doleva. Control left, T, nevím co je. Zvýšit vejšku nahoru, snížit dolů, zrychlit, zpomalit, vystřelit, no tak to už nebudu zvládat, vystřelit raketu, ježišmarja, dobře, jdu na to radši. Fire, takhle, nějaký 3D simulátor. Ono to nemíří nahoru dolů, ono to jenom roz... Počkat, teď se to... Ajajajaj. Protože mi to nestřílí. Protože nestřílím. Teď chci zpomalit. Tamhle dole ubíhají nějaký čísla divně. Co se stane, až to dojede na nulu? Tak to jde zase od začátku, tak to není rychlost. Takže já mám asi nejmenší rychlost. Když jedu dopředu... Mám zrychlovat, tady nikde nic nevidím. Tamhle vlevo je nějaká červená čára. Ne, to taky nebude rychlost. Zvyšuju vejšku, snižuju vejšku, jo, to mi funguje. To je vpravo ten ukazatel zelený. Jo, takže to je rychlost, tohleto. A nahoru dolů je vejška, která mi moc měnit nejde. Tohle je rychlost, já jsem do něj naboural. Ještě zkusím vystřelit raketu. Šmarja, co to je? Jo, to řídím tu raketu asi. Já zase nemůžu nahoru dolů, no tak to je na nic. Počkejte, sakra. Co s tou raketou teďka? Nic. Jak to, že mě to nechodí nahoru dolů, já to mám nějaký zaseklý. Já potřebuji zpátky. Můžu si z toho vypnout? Můžu. Tak znova. Dáme si definovat. Doprava, doleva. Proč se mi zvyšovala vejška tady klávesama? Když jsem dával zvyšovat vejšku šipkou nahoru, šipkou dolů a zrychlovat tady C-čkem třeba, X-kem, zpomalovat, střílet mezerníkem a střílet rakety V-čkem. A to prostě nefunguje. Dávám dopředu, dozadu a neměním vejšku. A když mačkám tlačítka, tak měním rychlost teďka. Co to dělá, co chce? Já to musím předělat ještě nějak jinak. Mně třeba na ty kurzorové šipky to nebude dobrý, takže dáme znova. Takže já to budu dělat třeba na numerickým bloku. Doleva, doprava, nahoru, dolů. Zrychlit, zpomalit, vystřelit raketu. Takže dole. Čekaj, jsem to asi udělal v obrácení, nebo teď mi to chodí v obrácení. Ale aspoň to už funguje. Jo, počkat. Teď je to úplně nějaký... Na tom numerickém bloku to dělá asi něco jiného. Teď normálně lítám reálně. Jako šikmo nahoru, šikmo dolů. Neměním vejšku, ale... Chci zapíchnout do země. To přece vůbec nemělo jít. Jo, vlevo je ta vejška. Asi, nebo co to je. A ještě mám obrácený ovládání. To nejde. A to musím předělat na něco úplně, co se nepoužívá vůbec nikde ničím. Takže já si dám klávesy na tady JKLI. Takže... Jo, já jsem to asi na... Možná jsem to jenom blbě namapoval. Ale stejně to udělám tady. Doprava, doleva. Zvýšit vejšku to dám dolů. Ne, uvidíme, no. Přidat, ubrat, vystřelit, vystřelit. Kamžik pravdy, jo. Zatáčí to dobře. Zvedám se, snižuju se. Sice předtím jsem se zvyšoval těma klávesama. Tu vejšku.
Nebo tu jsem vlastně neměnil vůbec, no nevadí. No tak teď už to nějak ovládám. Takže já musím zaměřit, odpálit to. To bude trošku problém. Tam je ten červený tank. Toho potřebuji dostat. Mám nekonečnou nábojů, ani nevím. Na ní mířím. Zastavím. Tak, sejmul jsem ho. Něco mávalo křídlama, to vypadalo. Další červený, ten je zlej. Tam se to, ty bílé věci se nějak rozkládají. Zastavit. Sejmout. Oprčic. Sejmu to. Tamhle lítá něco fialového. Bych na to hodil raketu, ale já se bojím, že ji budu hodinu řídit. Ale tu lítá nějaký letky. Asi bych tady neměl stát takhle na místě a nechat se zabíjet. To rychle letí, sakra, už se to nehejbe vůbec. Tamhle jde nějaký chodící robot. Au. Já jsem do něj naboural a zhebnul jsem. Přitom jsem do něj střílel jako blázen. Game over, no, kde nějaký score? Nahoře 110 bodů, no, to vypadá jako, že je hodně, teda. Vystřelil jsem 100 nábojů, trefil jsem se 10krát. Shield 0. Asi nějaký nabití štítů znova, nebo co. No tak tady se asi moc daleko nedostanu. Ale do té tabulky bych se mohl dostat, teda. Takže já nebudu měnit rychlost, schválně. Zkusím to tady rozstřílet. Pojedu pořád touhle rychlostí. Ten se tam nejde zabít. No sakra, jsem se přemáčk, takže už jsem změnil rychlost. To jsou nějaký ptáci. Tak já budu dělat všechno. To rozjedu pořádně. Mává křídlama. Není to náhodou úplně normální pták, který mi nic nedělá. Čekajte, já bych měl, ale to se nedá ovládat. Jau, to jsem nechtěl. Tak normální rychlost. Proč vybuch? To nevím. Jak to, že vybuchujou? Není tady nikdo hodnej, kdo mi tady pomáhá. Asi nějaký se pták. Je větší než celý tank, ale asi hodnej teda. Tohle to nevím, co je. Co, něco mi to tam psalo, vůbec nevím. Třeba zpomalit trošku. Tak. Bych chtěl ještě taky občas vystřelit raketu. To vůbec nevím, jestli se dá. Proč to nechce umřít? No, aha, ono to chce hrozně moc ran. Se do mě někdo střílí. Teď vystřelím raketu. Tak. Co to mělo znamenat? Ještě jednou. To už nemáme, jo, nebo co? Já nemůžu vystřelit raketu. To jsem měl jednu, jo. To není dobrý. No, tohle je ta... Ne, to asi ne... Jo, aha, už to chápu. Už jsem to pochopil, to nejsou... To vypadalo jako vrtulníky, ale oni jsou to nějaký rakety, který to do mě sype, tohleto. Musím sejmout. Oni se jim asi o ně dřív. I to nech neumírá. No, to je dost. No, teď je tady tenhle ten robot, který už vůbec neumře. Ježíš, já jsem do něj zase nejel, to se nedá ovládat, tohleto. Já furt tady místo toho, abych střílel, tak se rozjíždím dopředu. Asi ještě předělám ovládání. Si dám do. Tak. Tady to je v pohodě. Do prčic, blbě. Tady to bylo doprava, doleva, dolů, nahoru. A teď zrychlení. Bude mezerník.
Zpomalení bude V. A střílet budu normálně tím, čím jsem zvyklý, C-čko a rakety V-čkem. Tak. Teď by to mělo jít líp. Támhle to do mě střílí, takže to rozsek. To zmizelo. Jsem hodil raketu. Co to? Já tam vletěl. Ičko jsem měl zmáčknout. Laser a štíty byly obnoveny. Mezerník, abych odstartoval. Ičko dělal něco s počítačem. E je exit. Mezerník pokračovat. Pyramida. Pyramidový důl. Nebezpečí. Mám dávat bacha na nějaký mini. A sejmout je. Dobře. Mezerník? Jo, tady mi to radí. Tohle jsem tam viděl, to jsem tam potkal. Diamantová mina. Nebezpečí. Udělej podobnou taktiku jako s těma pyramidovými minama. Chodič. Laser fire. Jo, to na něj nepůsobí asi. A oni stavějí odpalovače raket. Aha. Impervious. Vypadá, že je impervious na laserový střílení. Asi jakože musím raketou. Já mám jednu asi. Energetická věž. To jsem ještě nepotkal. Tak oni ovládají podzemní nějaký koleje. Starglider. Jo, to je ten pták. Dron. Tyhle mechanický ptáci jsou velmi nebezpeční. Útoč. Nevím. Jo, opatrně. No. Obrněný transport. Modrý. Takže laserem je snadno odprásknul. Aggron Battle Tank. Bojový tank. To vypadá nebezpečně. Můžou střílet neutronové rakety. A spíš by mě zajímalo tamto, co po mně střílelo ty rakety. Aggron Neutron raketa. No, to je ono. Ale to po mně nestřílel přece ten tank. Boot Fighter. Mají dobrý manévrování. A jezdí po zemi. Stomper. Nějaký rošlapávač. Jako Walker. Ale... Jo, jako Walker, že nejde se střelit laserem. Ale je tvrdší v boji. Vydrží víc. Skinfighter. Mě tady ukážu všechno úplně. Ono to vypadá extrémně rychlý. A moc se o něm neví. Junokanon. To je ono. To po mně střílelo ty rakety. No, bombarduje mě to neutronovýma raketama. Lotus Starfighter. No, ten má zadní dvířka. Velmi rychlej a dobře manévrovuje. Vyžaduje zkušenýho laser stříleče. Tak to já nejsem. Trojodpalovač. To tam kladou ty volkři. A může střílet po třech raketách. Velmi nebezpečný. Pyramidový stříleč. Tohle tam je. No, takže vystře... No, obrana neznámá. A... Informace o tom byly vymazány nedávno. Naváděcí rakety, ještě ke všemu. Chytřejší verze neutronových raket. Vypadají nestabilní ve vysokých výškách. Starglider One, to je červený pták. To už vypadá trošku jako letadlo. No, je tuhej. Lítá rychle a je dost ozbrojený. Vyhni se mu. No a to už jde dokola, takže já můžu vylíst ven. Teď jsem zapomněl všechno, jak se to ovládalo. Takže já odstartuju ze sila. A já bych potřeboval tady sejmout tohle.
Proč se to takhle točí, ta raketa? Tak. Ježiš, ono to má strašnou setrvačnost. Já jsem ale sejmul, tam byly nějaký modrý trosky. Ale tohle, tenhle sypač. Nevím, jestli má smysl do toho vůbec střílet. Se na to podíval, kde je tady nějaká životnost. Tam je ještě všude samý ukazatele. Ježíš, tamhle nějaký ten dupač, ne? Já nemám rakety asi. Vystřelíme. No, nemám. Tady je nějak moc. To ne, to jsou ty energetické věci. Potřeba zpomalit. Tímhle se zrychluje. Tímhle zpomaluju. A oni střílí po sobě, ne? Nebo oni tam mají nějaký jako... To jsou ty koleje? A už po mně sype tenhle ten. Sejmul. Já chci zastavit úplně tak. Něco bouchlo, bouchla mu střecha. Asi se mi to nezdálo. Tady vypadá, že jsem v bezpečí tady. Já bych mohl jít trošku blíž. Stavím. Musím ho tady oddělat, ale on má tu letu. No ježiš, tam zase sypou neutronové rakety. No a tam jsem byl v bezpečí a teď už jde zase po mně. Já zkusím zabít tohohle na dálku. No, budu muset přijet blíž. A on je to možná už zničený tady to. Jenom tam zůstane. Tak. Jenom tam zůstane ta věž prázdná, ale už nefunkční. Bych zkusil teda ještě sejmout tamhle ty. Musím, jo, sestřel jsem střížku. Možná musím střílet do ní. No, asi ne. Tak, zeblo to. Dobrý. Jsem trošku vyčistil. Tamhle jsou miny. To ne, to ne. Tam jsem to vlítnul, tady je to nějaký nebezpečný. Tank, tady všechno mě tady zabíjí, kolik mám tisku, já mám skóre jako blázen. Já bych tady zastavil. Ještě něco sejmu. Mina detekována, no to vidím. Ne, já bych potřeboval do toho obnovit si štíty. Jak to najdu? Kde to najdu? Teďka poletím a budu hledat podle minimapy. Něco neznámého. Čím se brzdí, sakra, tady tím se brzdí. Tímhle se brzdí. Jo. Tak tady to nevidím nikde. Když poletím zase spodem, tak tady ale nabourám do něčeho. Jsem se měl podívat na začátku, jakou to měl barvu. Není to tohle. Ne, to není, to jsou nějaký ty tanky. Tady je moc raket, tady nebudu. Ale bílý to nechci, tohle jsou věže, nechci. A to asi nenajdu nikde. Já nevím, jestli vůbec jezdím dokola. A nebo jestli... To tady... No, letím furt dál? Bych řekl, že spíš furt dokola asi to bude. Ale já bych řekl, že to tady mám vymlátit. Což se mi teda nemůže podařit. Tamhle! Ne, to se hejbe, sakra, to taky není. To je zase ten tank. Jsem do toho nějak omylem vletěl úplně předtím. Ale teď mě tady nic nezabíjí, takže já nevím, jestli tam dostřelím. Sakra, už jdou po mně. Musím přijat. Střílej! Mně se to nějak... Co, mně došly náboje, nebo co? Mně už to nestřílí. Co je? No, jednou jsem zajel do doku. Ale zapisuju se. Neměl by si zapisovat na hlavní disk. Ujistí se, že nepoužíváš hlavní disk. Yes, aby si pokračoval. Co je? Tady mám nějakou hlášku v emulátoru. Tenhle software používá nestandardní floppy disk formát. No, ale to tady se dál nedostane. A to zkusím ještě jednou, ale to teda nemám.
Aspoň uvidím, jak vypadá ten dok. Teďka na to budu dávat bacha. No, tamhle to světlí, anebo... Ne, to se hýbe. Takže to muselo být tohle. To tmavě modrý. A já do toho... Jo, tady to má takový výřka. Prčic. Ještě bych si potřeboval obrátit to nastavení. No a teď už to nenajdu. Není to tamhle? No, zase jsem vystřelil raketu úplně zbytečně. Ne, to je tank. To se nedá ovládat ta raketa vůbec. Už to má strašný... Strašnou setrvačnost. Tady do toho, ne, nejde. No, takže ztratil jsem všechno. Dok jsem ztratil. Potřeboval si prohodit brždění a přidávání. A to mám takhle blbě, že vždycky udělám pravý opak než chci. A tohle je zničený. Kde mám ty náboje? Mám tři ukazatele, nic neubejvá, tak já nevím. Nevidím. Tohle zabiju. Tady nebude otravovat. Už má takových raket. Jsou normální, co to tam sype ze zhora? Někdo to tam sype. Jo, tohle jsem už rozsypal já. Ale mě je to taky dost pomalý, když je tam víc věcí. Tady nevím, proč mám teda zničit tady. Já vlastně ani nevím, co mám dělat vůbec. No, teď jsem přesně chtěl zabrzdit a zase jsem se rozjel, to je úplně na prd. Tohle nezničím. To je dupač. A to mám jako za celou dobu jednu raketu a mám se vrátit do základny, abych si dobral další. To tady nemusím střílet, jo, toho nezabiju. Jak tady nějaký souřadnice, třeba M, mapa? Ne. Ale mám jenom úhel, kam jsem otočenej, no. To mi ale moc nepomůže. Když to takhle rozjedu, zkusím dojet někam dál. Takhle rozjedu, můžu ještě do vejšky. Letím furt dál. Jestli náhodou tady je vůbec nějaký konec, jestli to není nějaká nekonečná úroveň. Hele, zastav. Zastav. Nebyl to náhodou hangár. Já to tady neubrzdím prostě. Vypadá jako hangár. No, hele, hehe. No, tak to nepotřebuju. Já chci Ečko. Tak, laser a štíty byly doplněny. Mezerník můžu vystartovat. Takže je to nějaká modrá barva. Počkat, chci zastavit. Prostě nezastavím, teď mačkám zase v písmenu úplně dál, který nic nedělá. Tak tohle chci zastřelit raketou. V písmenu dál zase, tak. No, byla moje jediná šance. Hele, tam ještě další. No, než se to otočí, tak budou dávno všichni pryč. No, tohle není... No, asi mě to netrefím, já netrefím ani statickou věc, jo. Ale co kdybych tam šel takhle znova? Takhle. To bych zase nesměl brzdit plynem. To se nedá, tohleto. Já chci sestřelit toho robota chodícího. No, teď už to nenajdu v životě.
Mně zase se chci rozjíždět brzdou, přesně v obráceně to mám. Mina, já ji vidím. Proč to nejede? Protože jedu brzdou. No, prostě v obráceně úplně. To nemá smysl. Musím si to předělat. Tak. Doprava, doleva, dolů, nahoru, zrychlit. Chci V. Brzdit mezerníkem. A střílet chci normálně C-čkem, X-kem. Tak, teď to půjde. Doufám, aspoň trošku líp. Level 1 jsem tam zahlít. A co ze mě tenhle ten pták tady šije? No, tak tohle je ono, to je tmavě modrá věc, která se točí. No, teď to nepotřebuju. Oni do mě stříjí z takový dálky. A já ani nevidím. No, teď opravdu ho nevidím. No, tady je. Teď já dojedu k němu, zastavím. Jsem se rozjel nějak moc. To je ono. Nebudu chtít takhle oddělat. Přijedu trošku blíž. Tak je tu, hej. Zkusím se otočit zpátky. Teď bych mohl zajet do toho hangáru. To ono. Ještě to mám na dosah. To není ono, aha. No, takže už mám po hangáru. Mám ještě něco publikává. Publikává něco jiného. Vystřelím raketu a chci ho sejmout. No tak, jako já jsem myslel, že docela dobrý to bylo, no, akorát, že vedle. Tak teď už netrefím zase nic. Ještě jsem tou raketou snad nikdy nic netrefil. No, jak já se tady dostanu k tomu? K tomu doku? Asi ní. Hele, to taky není. Je to modrý, ale není to dok. No, to už nenajdu. Ale že bych takhle letěl dlouho, až tady náhodou se naskytne nějaký dok někde. Tamhle něco modrýho. Tady. Tam musím nějak letět, ještě nevím jak. Asi musím počkat, až se otočí, ale ono, když takhle letím, tak ono to začne být bílý. Tady zabrzdím a počkám, až mi to nabídne nějakou volbu. Což se asi nestane, jak tak na to koukám. Jo, dobrý. Tak přistávám. Můžu vypadnout pryč. Tak a teďka já bych potřeboval tamhle ten chodič. Potřeboval bych ho nutně trefit. To není chodič, ježíš, to je zase ta energetická věc. Ale bych mohl zničit, už se to na mě otáčí. Tak, umřený. Ale teda taky zničím, když už jsem tady u toho. Čeká, tamhle je zase střílna. Proč to, co to dělá? Tak. Tu střílnu, ne. Doprčit, to asi bolelo. Bych měl taky zničit. Stavím si na to. Cíplo to. Tenhle, co tady machruje. Se asi zdá, že já mám dosah dost daleko. Jo, mám. No. Tak, ještě tady ty dvě, ať mám pořádný skóre. Oni po mě nestřílejí, tamhle to mě bude bombardovat těma raketama. Au. Proč je to bílý? Nemůžu do toho taky nějak vstoupit, jako do toho doku. A radši popojedu. No tak teď mi nasypali nějaký rakety do mě. Ježiši Maria. Vystřelil jsem raketu omylem. No, tam něco bylo, tady něco taky je, tak to zkusím trefit. Ne. To je prostě netrefitelný s tímhletím. No, ještě ke všemu teďka vůbec nevím, kde jsem. Tamhle to jsem chtěl ještě sejmout. Zabrzdím. Tak už umím brzdit.
Tak. 800 bodů, to je málo. Ještě tohle bych mohl zničit. To má ty vymazaný data, tak já to vymažu úplně. To asi nevymažu, jak to. Jak to? Jak jsem to minule vymazal, ne? Nebo ne? No nemá mě to sežrát. Asi ne. Au, radši pryč. No, tamhle chodí ty. Ne, nechodí. Mají jenom stejnou baru. No a já bych potřeboval zase nabít raketu. Ale to se asi... No jasně, mi to nasype rakety. Zničit. Ne, oni nemůže trefit. Aspoň to tak vypadalo, teda, že střílel nade mě. Tak teď bych mohl tady to, za hodně bodů. Nebo aspoň za nějaký. Tak. Pořád nevím, jestli mám střílet jenom do té čepičky, anebo stačí i do toho těla. 1400 bodů. Trošku přidám. Stavím, sejmu. No, tak já si tady rozletím jako blázen, zabrzdím jako blázen. A oni to do mě stejně nasypou. No, to nabourám ještě. 1400 bodů, no, tak jsem čekal větší vejvar teda. 1600. Jak to, že tamhle ty furt ještě existujou? Když jsem ty čepice sestřelil, ne? No, oni furt komunikujou. Jsem myslel, že je po nich. To teda nevím, no. Tady furt někdo mě tady bombarduje. Tohle je nějaký ten rychlej parchant, kterýmu se mám vyhejbat. Já ho naschvál sleduju. No, třeba ani... Jo, rozsekal jsem ho. No, tohle jsem nemohl trefit. Ty červeňáku. Zničím červenýho, pak zničím tamhle toho modrýho, jestli budu mít ještě náboje. A životnost. Tak, a už je tady docela krájím. No, už mi došly náboje. No, tak... Tak nevím, který ukazatel to je. Tamhle jsou ještě dva pod těma vlnovkama. A teď bych nutně potřeboval najít ten... To silo. Co to tady bylo? No, to je fialový. No, abych viděl na radaru. No. Teď mi zbývá jenom... Já už nemám žádný zbraně. Raketu mám jednu, tu už nemám. Počkat, tady bliká uprostřed něco. Uprostřed tědlech těch mamlasů. Bliká na radaru něco. Ale tady nic není. Tak nevím. Každopádně já bych potřeboval ten dok, jak ho mám najít. Bez mapy dost těžko. Au, dostala mě mina. Ale zapisuju se. Jasně, zapsat. No já myslím, že to stačí, no. Ani jsem si nezvětšil obraz. Protože tohle je... Já jsem se chtěl dostat aspoň do druhého levelu, ale kdyby to mělo aspoň normální ovládání. Zpomaluje se to. Což se pak vůbec nedá hrát. Ta raketa, kterou musím vystřelit a trefit zřejmě toho Volkra s ním, abych ho sejmul. Tak s tou jsem netrefil nikdy nic, protože to má hrozně velkou setrvačnost, než někam zatočím a než to vůbec něco udělá. Takže někam to zamířit, to se skoro nedá. Orientace je tam absolutně nulová, protože nevím vůbec, kde jsem a jakmile odjedu od té základní pozice, kde je ten hangár nebo ten dok, tak už se tam nikdy nevrátím. Za celou dobu jsem nezjistil, jestli je to jedna nějaká mapa, která se furt opakuje dokola, což bych řekl, že tak to asi bude.
ale klidně to taky může být tak, že je to nekonečná mapa a oni se tam objevují nějak náhodně všichni ty nepřátelé. Takže nevím, no. Dál taky nevím, k čemu jsou tam ty budovy, které se spolu komunikujou a můžu jim ustřelit tu střechu. Jsem myslel, že přestanou komunikovat. Oni nepřestali. Třeba to má nějakou další vlastnost, co to dělá, ale nepřišel jsem na to. No ale to ovládání je úplně nejhorší, jo, protože všichni po mně z dálky střílejí. A já než někoho zaměřím, tak je to věčnost. Ale kdybych se tam aspoň mohl cíleně vracet do nějakého, třeba tady nějaká mapa, já jenom neumím odevřít, do toho doku, abych si dobil, tak by to ještě snad nějak šlo. Ale tohleto, to se tam objeví nějaká střílna, která do mě vyšle hromadu těch neutronových raket, nebo co to je. Ale dá se tomu taky vyhnout. Celkem. Ale obecně to ovládání, prostě jedním zrychluju tlačítkem, druhým brzdím, jedním střílím rakety, druhým střílím lasery a potom ještě zatáčím do stran a zrychluju a zpomaluju a lítám nahoru, dolů. No prostě. Furt se mi to pletlo, ale to jenom, že jsem to měl blbě namapovaný. Jakmile jsem si to teďka už namapoval líp, teď už by to šlo líp, ale stejně. Jsou to 4 klávesy, které musím ovládat jednou rukou. A dvouma klávesama střílím na té jedné ruce a dvouma zrychluju a zpomaluju. To je prostě komplikovaný. A jinak mi přišlo, že jsou tam všechny nebo většina těch nepřátel hned od začátku, takže jestli v dalším levelu budou zase ještě nějaký jiný, nevím. No, takže moc jsem si to teda neužil. Ovládání jsem si moc neosvojil teda. Ale zase musím ocenit, že to umožňuje ukládat na disketu, na vlastní disketu, že se nemusí ani formátovat nic. Takže to skóre tam asi zůstane. Můžu si nastavit ovládání, jak mi vyhovuje, takže to je taky dobrý. Tamhle ještě nějaký mod, ten na jednu ruku. To bych mohl ještě zkusit. Jo. By to mohlo být jednodušší. Jo. Potom je tam ten zaměřovat, že se mi asi nebude hejbat, ale bude pořád v prostředku, to můžeme taky zkusit. Že se bude automaticky centrovat, to asi teda nemá význam, když už ho budu mít v prostředku furt, takže zkusím to taky zapnout. No, a uvidíme. Uvidíme, co to udělá. Udělá to, že vystřelím raketu, no, ale nemůžu se hejbat. Na šipkách. Tentokrát se to ovládá na šipkách, nevím proč. No, prostě letím tou raketou někam, nikde nic není, nic netrefím. Já bych mohl aspoň trefit. Ale tohle se opravdu asi ovládá líp. Já bych mohl aspoň trefit něco, co se nehejbe. Stoupnout si před to, aby jsme viděli, co to udělá. Ono to podle mě neudělá nic extra. Ale tohleto zrychlování, zpomalování je pořád problém. Nevím teda, co je tady na tom za mod, že je to na jednu ruku. Že to hraju stejně dvouma rukama. Rozjedu, zabrzdím. Jsem v tom. Musím počkat asi, až se to otočí tím vchodem ke mně. Abych do toho jako vjel. Pak mě to nacucne. Mi to doplní tu jednu raketu. Tak ty ukazatele pod těma vlnovkama vypadá, že nejsou ukazatele nábojů. Tak tamhle ten chce, abych do něj vystřelil raketu, ale já ne. Já si najdu tady něco, třeba ten hangár, ten nějaký hodnej. Tak zastavím, namířím na něj. A vystřelím tu raketu. Bouchlo to a nic se nestalo. Dobře. A takže to by bylo. No a teda vidím tady akorát změnu, že ten zaměřovač se nehejbe do stran. Což jako dobrý. Je pořád v prostředku. Když to vypadá, že on se automaticky jako to nevím, jestli dělalo i předtím, že se to centruje. Já letím takhle nahoru, pustím ovládání a on se to vrátí do prostřed, jako do roviny. To není asi moc dobrý, protože když chci na něco zamířit, tak ono se mi to furt vrací pryč, než
Jo, takhle já chci zamířit tamhle nahoru na to růžovýho a no, teďka je na mý úrovni. A když chci na něco vejš, tak mě to furt vrací dolů. No, ale tohleto zrychlování, zpomalování, to je prostě problém. Bych chtěl nějaký gamepad, na tom by se to hrálo líp. Když to má víc tlačítek, no, hezky jsem ho přejel. No ale teďka, když to nehledám, tak ten hangár najedu, no. No, takže za mě nic moc, no. Sice jsem se nedostal ani do druhého levelu, ale ani jsem neskoušel nějakou větší rychlost emulace, aby to bylo plynulejší. Bych ještě mohl jen tak zkusit, jestli jen tak na poslední, tam si tady nejrychlejší, to bude blbost. Bude tak moc zrychlený, že jo, samozřejmě už to vidím. No, no tak strašný to není. Ale jo, to je hezky, hezky plynulý, no takhle, kdyby to bylo. Ježišmarja, no trošku zrychlený to je. Ale úplně zase tak šíleně taky ne. A je to nějaký jiný to, protože já... Ne, není to jiný, já jenom mačkám jiný tlačítko. No. No tak jako... No, je to zbytečně zrychlený. No a něco tady trefit, to je hrozný. Já ani nevím, jestli ho trefuju teďka, jo, protože trefuju ho tak jako milimetr nad. Takže nevím, jestli ho to trefuje, nevím. No, každopádně já to vypínám. A půjdu vylosovat hru na příště. Na to, že je tam ten save disk, tak jsem čekal nějakou obchodní strategii ve vesmíru nebo něco takového, nebo obchodní hru. Ale nebylo, no. To střílečka. Takže já si tady nevylosuju, já nejdřív zapnu tohle. Přičtu tady nějaký bonusy lidem. Takže Petiu dostane 30, takže to bude 125 celkem. Filip dostane taky 40, to bylo za hry na přání. Vyřídil 30, tohle to odstraním. Odečtu posílení platform. Si to zabere i tady. Zabere. Vezmu všechny a vylosuju platformu na příště. Tak, co pak to bude? Tentokrát. Určitě to bude NES, ten má teďka velkou šanci, ten je hrozně posílený. Ale nebude, hele, PC Engine, to už ani neznám skoro. Takže něco na PC Engine. Ale ještě na Amize odstraním ten Star G Glider. To je ještě dvojka, to bude nějaká vymakanější. Tak a z PC Engineu. Budu hrát co? Bikuriman World. To je mi nějaký povědomí, jestli jsem to náhodou nehrál už na nějaký jiný platformě. Ale nevím, co to je. Takže nic mi to neříká, jenom je mi to povědomí. Jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A zároveň si vybrat platformu, kterou můžete posílit a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude PC Engine a Bikuriman World. Na tom PC Engineu často bývají letadlovky, ale tohle úplně jako to vypadá, že to bude nějaký chlápek. Takže to bude nějaká bludišťovka spíš. Ale kdo ví? Tak uvidíme.